Dneska budu vařit jedno z nejoblíbenějších dětských jídel, a to palačinky. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. A jako první, ještě než začnete cokoliv dělat, tak si dejte pánvičky na plotínku a začněte je pořádně nahřívat, řekněme tak na 80 nebo 70% výkonu sporáku. Těsto je jednoduché, jenom musíte dodržet správný postup, aby se vám v těstě neudělaly hrudky. To znamená, jako první dávejte vždycky mouku, potom to můžete osolit, zalejt, pozor, jenom polovinou mléka a přidejte vajíčka. Dneska vařím vynikající palačinky. A pořádně to promíchejte, tím dostanete hodně tuhou konzistenci těsta. A až to budete mít promíchané, tak tam přilejte druhou polovinu mléka a znovu to pořádně promíchejte. Prostě si musíte pamatovat, že když se dělá těsto, tak se postupuje od hustého těsta po řidké těsto. Tím se tam prostě ty šmolky nebo hrudky, chcete-li, nevytvoří. A ještě do těsta dávám pár kapek oleje. Dělám to kvůli tomu, aby výsledné palačinky byly jemnější a taky kvůli tomu, abych na pánvičku při smažení nemusel dávat tolik oleje. Někdo dává do těsta ještě cukr, já to nedělám, protože na ty palačinky se maže něco vždycky sladkého, třeba šlehačka, cukr nebo marmeláda. A když do toho těsta dáte ještě cukr, tak potom na konci to jídlo bude hodně moc sladký a vy budete potom přeslazený. Proto tam dávám trošku soli, aby ten výsledný dojem nebyl tak sladký. Super! Mezi tím, co jsme připravili těsto, a to trvalo zhruba tak asi 5 minut, tak se nám rozpálily pánvičky. A věřte tomu, že to rozpálení pánviček je hodně důležité, protože když se vám nepovede první palačinka, tak se vám nepovede ani druhá, třetí a čtvrtá palačinka, protože se vám budou přichytávat na pánvi. Tak jo, první palačinka se nám povedla a na druhou palačinku už dávejte jenom kapičku oleje. To stačí, protože pánvičku máte zahřátou a vymaštěnou až. Ta palačinka potom by byla moc mastná. Super, a jdeme na druhou palačinku. Nalejeme těsto na pánvičku a krouživým pohybem rozlejeme to těsto po celé pánvi. A teďka uvidíte, jestli máte správně umíchané těsto, protože když ho tam nalejete a to těsto se hnedka rozleje po celé pánvi, tak je strašně řidké. A pokud to těsto se ani tím krouživým pohybem nerozleje po celé pánvi, tak ho máte zase moc husté. Chce to cvik. Když budete mít hodně řidké těsto, tak palačinka se vám špatně bude odlepovat od pánve a bude potrhaná. A naopak, když budete mít husté těsto, tak palačinka nebude mít hezký tvar. Důležitá věc, palačinka z té pánvičky musí jít sama dolů. Pokud ještě drží na té pánvice, tak ji chvilku ještě nechte dělat. A ještě se musím omluvit za svoji neobratnost při vaření, protože to dneska všechno dělám přes ruku. Prostě tam, kde bych měl tu ruku, tak mám kameru, takže všechno dělám levou, byť jsem pravák. A příprava palačinek zabere přibližně půl hodinky, tedy pokud použijete 2 pánvičky, tak jako dneska já. A ještě musím uvést, že dneska připravuji pouze 2 porce palačinek, protože děti jsou na prázdninách, ale když jsou děti doma, tak připravuji palačinky z 1 litru mléka. Palačinky každý podává trošku jinak, ale mě nejvíc chutnají s domácí rybízovou marmeládou. A recept na rybízovou marmeládu, tak jak ji připravuju já, naleznete na mém kanále.
Super, a já mám dneska hotovo. Zhasínám světla a vypínám kameru. Přeju vám dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření.